Sponzorem tohoto pořadu je herní web a YouTube kanál Pařanský ráj. Užijte si skvělou zábavu, s humorem jde všechno líp. Že já chci být milionářem, u které vás jako každý týden vítá Vladimír Čert. V našem studiu už po 8 sedí pan Jára. Dobrý den, pane Járo. Pan Jára nepracuje, nemá to prý zapotřebí, protože je bohatý. Případnou výhru by vyměnil za ty peníze, které mu na půdě chytly plíseň. Pan Jára je rozvedený, z manželství má jedno dítě. Mimochodem máte dítě nebo holku? Dítě. Výborně. Vaše manželka z vás prý před časem udělala milionáře. Jak to dokázala? Já jsem byl miliardář. Ano. Někde v hledišti sedí vaše tchýně, můžete jí zamávat třeba. No a váš beznohý jezevčík. Vidíte, beznohý jezevčík. Jak pak se jmenuje? On se nějak nemenuje. Dobře, no tak jak mu říkáte třeba? Já mu vůbec nějak neříkám. Aha. Tak jak na něj voláte? Já na něj nevolám, on by stejně nepřišel. Pan Jára má hezké koníčky, mezi ně patří třeba zahálka a nezřízené pití tvrdého alkoholu. No a my jsme se v průběhu těch 8 kol dostali až ke druhému záchytnému bodu v hodnotě 320 000 korun. Máte z toho vůbec radost? Tak já jsem na těch záchytných bodech, že to nevadí, nemůže rozhodit. Výborně. Máte ještě všechny 3 nápovědy. Přítele na telefon, pomoc od publika a nově až v závěru pořadu můžeme využít možnost 50/50, ale k tomu se ještě dostaneme. Otázka za 320 000 korun zní takto. Co nebo kdo je herpes? Je to za A německy pan pes, za B lidový výraz pro hárajícího psa, za C pásový opar, za D přezdívka Vlastimila Harapese. Tak. Co nebo kdo je herpes? Tak. Těžká otázka. Čumíš, viď? No. Co nebo kdo je herpes? Za A německy pan pes, za B lidový výraz pro hárajícího psa, za C pásový opar, za D přezdívka Vlastimila Harapese. Takže co? Já vám napovědět nemůžu, rozumíte? Vaše tchýně už se potí. No, to ona dělá, no. Vy jste říkával, že často bývá cítit potem. No, to ona i předtím teda. Takže vy s tchýní normálně? A když máš starosti. Tak samozřejmě je to možné. Je to stejný princip jako bungee jumping. Nesmíte se kouknout dolů. Ale nás zajímá, co nebo kdo je herpes, a ne, co děláte s vaší tchýní. Já nevím, no. Zkuste to vzít třeba vylučovací metodou, rozumíte? Že bych... Jo, takhle. Nemůže to být třeba za A německy pan pes. To těžko teda. Že pes je, myslím... Dobře. Ne, to je jinak. Takže je to za B. Lidový výraz pro hárajícího psa. No, háraj psice, takže psi ne. No, ono záleží, jak ho nakopnete, rozumíte? Takže je to za C pásový opar. Určitě ne. Takže přezdívka Vlastimila Harapese. Já nevím, jak mu říkají. No hleďte, máte ještě všechny 3 nápovědy. Můžete třeba využít pomoc od publika tady. To já nechci. Ty mi závidějí prachy a schválně mě raději vyjde. Tak je pravda, že publikum se k vám minule nezachovalo hezky. Dokonce se mi podezříval, že to jsou svině převlečený za publikum. Vám radili, že dravé a nenažrané šelmy jsou Levhard a Pithard. No, to nebylo hezké. Ale třeba jsme tady minule neměli závistivce, rozumíte? Třeba jsme tady měli plný sál idiotů. Takže neskusíte třeba zavolat někomu na telefon, nějakou přítele, který vám poradí? No, jedině Václav by to mohl vědět. Definitivně. No. Mám mu zavolat? Tak mu zavolejte. Zavolejme tedy pana Václava. Už to zvoní.
Dobrý den, pane Václave, tady je Vladimír Čert a soutěž Já chci... Tady je princezna ze Sáby, ale teď dějte prdel z někoho jinýho, to už si dneska čtvrtý čert, nazdar. Tak, takže... Nevím, jestli jsme vytočili správného pana Václava, ale vytočili jsme ho hezky. Takže přítel na telefon stále zůstává. Já vám nemůžu poradit, ale zavolejte někomu, kdo vám vždycky pomohl. Tak jedině paní Beata teda. Paní Beata vám vždycky pomohla? No, někdy i 2krát za odpoledne. Dobře. My tedy zavoláme paní Beátě. No, zavolejte. Co je? My se jí zeptáme, jestli neví správnou odpověď. No, co je? A jak to dopadne, No. se dozvíme až za chvíli. Co je tohle? Co je? No co by bylo, ty vole, teď jsou reklamy, jo. Aha, takže oni nevědí, že jsme domluveni. Mi kdy máš dát normální Jsem si vzal otázku? parťáka, ty vole. A ne takovýhle Se kraviny. musíš dostat na těch 640 a pak jedeme 50 na 50. A vím, ne, jsme domluveni. Já nebudu riskovat za nějakých 320 No, upomocných. já neriskuju asi. Že jsem si vzal tebe, ty jo, já nepřesně z Láďu, vole. Hele, ale za těch 640 mám pro tebe voříšek. Jo? Ve kterém městě byste hledali Pražský hrad? A za 10 melounů, hele, seřaďte od největší po nejmenší tyto známé osobnosti. Jo. Čenský, z Kamene, Janoušková, Krytina. Mě dal tohle. Se soustřed a vzpomeň si, co je hrdlost. Připrav se, tohle je poslední reklama, myslím. Ale tohle je jediná reklama na vložky, která se mi líbí docela. Ona chodí v tom skleníku s poceným, jaký tam kreslí do toho zamlženého okna. Ono to končí hezkým sloganem. Zapomeňte na vaše staré vložky. Já neznám ženskou, která by si na ně vzpomněla. Tak se Pokračuje soutěžní pořad Já chci být milionářem a pan Jára se rozhodl, že využije možnosti přítele na telefon a že zavolá paní Beátu, která mu vždycky pomohla, někdy i vždycky pomohla. Zavolejme tedy paní Beátu. Ahoj, tady je Beáta. Ahoj. Momentálně mám zákazníka v ruku, ale po zaznění zvukového tónu si může začít brandit Karla. Takže paní Beáta poradila dobře i tentokrát, ale bohužel byl to záznamník. Jo. Takže co teď? Co s tím uděláme? Tak já to vzdám asi radši. No to nemůžete, to byste dostal u východu přes držku od ochranky, když se musíte dostat na 640 a pak 50 na 50. Aha. Co když vám ukážu, pane Járo, tuhle? No tak tuhle ne teda, rozhodně. Ježiš, pardon, to je moje sousedka v Chorvatsku na Nový pláži. To je zvíře, co? To je materiál. Jsem si tady napsal vyplavený uhynulý vorvaň. Víte co? Zapřemýšlejte ještě nějakého přítele na telefon, který by byl taková vaše brána k milionům. Je někdo takový? To je jedině Josef. Takže pan Josef je vaše brána k milionům. Asi jo. Dobře. Zavolíme tedy pana Josefa. Haló? No, dobrý den, pane Josefe. Vladimír Čert. Znáte tady pana Járu? Ahoj, Jaroušku. Ahoj, dědo. Takže dědeček, výborně. No, Pane děda. Josefe, pan Jára si neví rady s otázkou za 320 000, co nebo kdo je herpes a vyprý jste jeho brána k milionům. Takže já jen dodávám, že na zadání otázky a na odpověď máte celkem 30 sekund. Pane Járo, ptejte se teď. Ahoj, dědo, prosím tě, kam jsi schoval za A? Tvoje vkladní knížky za B, bábiny vkladní knížky za C, zlato a za D prachy všechny. Babička to všechno schovala do mýho slamníku, Járo. Do mýho slamníku. Děkuji, dědo. Děkujeme, pane Josefe. A známý zvuk končí vydání naší soutěže Já chci být milionářem. Vidíte, jak je to prosté. Stačí přijít k nám do studia, od nás zavolat vašim blízkým, o všechno je oškubat a stát se milionářem. Pokud se jich chcete zbavit trvalé, přihlašte je do nové vyřazovací paraglidingové soutěže Nejslabší nemáte padáka. Mějte se hezky a za týden zase nashledanou.
Jestliže vedle vás volné místo, zavolejte honem babičku nebo souseda. Začíná náš pořad Riskuj, ať je léto nebo zima, s riskem nám je vždycky prýma. To je blbě. Prosím? To je blbě, povídám. Jak pak je to správně? V hospodě je vždycky prýma. To je náš soutěžící pan Václav. Dobrý den, pane Václav, dobrý dobrý den. Odkud jste k nám přijel? No. Z Prahy. To je ale dálka. No a vaše zálibí koníčky? Co vám říkal minule přece? Ale máte pamatováka. Já jenom připomenu, že pan Václav rád houbaří, rád sbírá známky, rád cestuje. Zapomněl jsem na něco? No, rád sbírám známky. A vida? Hoube. Ano. Docela rád cestuju teda. Takže jste nám to ještě rozšířil od minule? No, tak náhodou rozšířil, protože už týden soustavně chlastá. To je milé. Já už vidím témata prvního kola Risku, takže prosím, vybírejte a nebojte se zariskovat. Jmenujeme se přece Riskuj, a ne třeba... Bačkora. Skvělý for. To mě teď napadlo, Bačkora. Inu skvělý moderátor, tak skvělý for. Tak jsme se zasmáli a vybírejte. Naše historie za 50 000. Slavný český náboženský reformátor mistr Jan Hus byl upálen v Kostnici a jeho popel byl vržen do Bodamského jezera. Nás zajímá, jak se tento reformátor jmenoval. Já vám mohu napovědět, že to byl mistr. Mistr světa. Ne, mistr Jan. Rosák. Ale mistr Jan Sák. Já si myslím, je to obsaženo, můžeme uznat, vybírejte dál. Slavné prohry českého národa za 65 000. Jak se jmenoval vůdce poraženého chodského povstání? Lomikar. Jste ale kus debila, ne, je to Jan Sladký Kozina. Kozina, tak si to zapamatujte, Kozina. Vybírejte dál, já vám to odpustím. Je, tak to jste hodnej, děkuji. Za málo z cizího krev neteče. Přísloví napoví za 70 000. Panenka rozmilá, červená malina, travička zelená, tu je má... něco, doplňte. Kozina? Peřina. To, že jsem říkal, abyste si zapamatoval Kozina, neznamená, že každá vaše odpověď bude Kozina. Pojďme dál. Dobře, no tak jo. Říkávali naše prababičky za 85 000. Na přelomu století naše prababičky užívali zastaralý výraz pro podprsenku. Jaký to byl výraz? Korzet. Prosím? Korzet. Tak bohužel, tentokrát je na místě ta vaše Kozina. Pojďme dál. Ptáci ve skrývačkách za 90 000. Jaký pták se skrývá ve slově kosa? Kos. Není to celé? Kos obecný. Tak bohužel je to palác Medičejský. Pojďme dál. Český skauting v období totality za 100 000. Vyjmenujte alespoň 5 nejzákladnějších zásad skautů v totalitním Československu. Je jich víc, ale stačí nám 5. Ano. Přeskoč, přelom, podles, zrať a udej. Ano, ještě tam patří také třeba pomluv a ukradni, ale stačilo nám 5, pojďme dál. Evropské státy za 166 000. A teď jste narazil na prémiovou, takže budete odpovídat zcela sám. Samozřejmě, že sám. Tato otázka má 3 podotázky. Kolik obyvatel k dnešnímu dni má Spolková republika Německo? Máte toleranci 3 Němce? Ano. 79 milionů. Ano. 358 000. Ano. 942. Ne, 943. Jste v toleranci. Druhá podotázka. Kolik obyvatel k dnešnímu dni má celá Evropa? Teď už bez tolerance. 890 milionů. Ano. 556 000. Ano. 321. Ano, správně, skvěle. Ano. A teď nám je vyjmenujte. No, tak se zaváhal. Pojďte ke mně, pane Václavi, tady v finále. Já vám představím dnešní ceny. Je to Walkman, sluchátka a 2 tužkové baterie v hodnotě 50 korun neznámého výrobce. Co? Já jsem to koupil v tržnici od Ránkovsky. Dále je to Škoda Octavia, ta se vás dnes taky netýká, myslím, že než ji někdo vyhraje, bude z ní krásný veterán. A vaše hotovost, která dnes činí krásných minus 55 000, které jste povinen do 15 dnů uhradit naší televizi. Ale nic si z toho nedělejte, jste blbý jako pučtok, ale pořád jste na tom líp, než ten Levinger Stehlik s poldovkou. Nezlobte se na mě, pane Krasle. Já nejsem Krasl, já jsem Svoboda. Ale chytrý jste stejně. Hejte, nezlobte se na mě, pane Svoboda, ale já mám takový pocit, že ta soutěž dneska byla celá zmanipulovaná.
Protože vy jste vlastně po celou dobu té soutěže všechno čtete tamhle z toho monitoru toho počítače, že? Tak mě tak napadlo, že kdyby vám najednou z ničeho nic během vysílání vypli proud, tak byste byl úplně v prdeli. Máte pravdu, že bych bez elektrické energie nebyl zcela ve své kůži, ale na rozdíl od vás, já se zase neseru do risku. Naschánou. No a s vámi se těším při dalším pokračování našeho pořadu. Riskujeme zítra. Nenalezen. Máš poslední možnost. Nenalezen. Nenalezen. Vadná kláves. To upravený, no. Nenalezen. Děj, nechci tě vidět, nejseš tady sám. Vypadni. Mě vyhládlo z toho šmejda. Takže, tadyhle. Domácnost otevří kafe. Káva černá, bílá, ne, bílá, ne, černá. Cukr, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Koblížky, 1, 2, 3, 3. Koblížky. Tak. Mléko, smetana. Enter. A už se práší za kočárem. Počkej, ty mi to tadyhle stáhni zatím. Tak. Počkej, nestahuj tam ty krávoviny. Tak. Tak. Kafíčko, kdo mi to posílá? Mailíka? Karel. No. Nazdar, bejku. Enter, to jsem já. Nemáš, prosím tě, plánek Národního divadla? Národní divadlo máme. Národní divadlo mám. Pošlu ti ho mailem. Nebo ne, zpátky. To Národní divadlo ti vypálím. Enter. Tak, co pak dělá paň máma? Zajímavý, vždycky, když odjede k mamince, tak mi tam skočí nějaký pornostránky. Tak, escape. Tak, my jsme u toho vypalování. Co pak dělá? Synáček a surfuje, no jo. Co, mladej, blbneme? Čus, táto, jsem si stáhnul posledního smrtícího knížete. To je nářez, se ti bude líbit. No, to víš, že ty trapiči, a co ve škole? A docela v poho, mám 1 z programování. Jseš po mně, to je jasný. A dál? No, a ještě 5 z tělocviku. Po kom seš, ty vole? 5 z tělocviku. No, já si nějak opravím. Prosím tě, hlavně nic neopravuj, přines to domů, já to tady naskenuju a opravím ti to ve Photoshopu, jo. Hele, a za trest ti vybombarduju celou vesnici a přepni si do levelu 6. Jasný, ok, čágos. Bágos. Mladý tělocvikář. Co nám dělá holčička? Ježíš, co to má za ohráblo vlasatý? Andulo, co to má za inteligenta sebou? Čau táto. Ahoj. No, to je Kevin, kámoš ze školy. Já jsem se s ním totiž domluvila, že půjdeme večer na rande. Jo, že o tom s mámou nic nevíme. No, já jsem ti chtěla poslat mail. No, nic nepřišlo tady žádný mail. To tady vidím. Hele, na to rande můžeš, ale nějakého parťáka ti vyberu radši sám, jo. Já se ti ještě ozvu za chviličku. Čau. Čau. Tak, počkej, seznamka. Pohlaví, muž, žena. No, radši muž, to bych jí neudělal. A ještě bych měl o babu v baráku víc, to by mi hráblo úplně. Výběr vlasů náhodný.
váha náhodná, chudý, nuzák, boháč. Politická orientace, ODS, ČSSD, ještě tyhle šmejdy jsem tahat. Bezpartijní. Tak, tadyhle. Svobodný, ženatý, rozvedený vdovec, panic. Panic a na nic. Tak, hledej. Je to tam? Andulo. Slyšíš mě? Hele, tak na to rande můžeš. Je to nějaký Tonda Prťka Mrázova 3. A v 10 doma, jo? Tak ti teda moc děkuju. Nemáš zač. A Janinka se nám hlásí. Ano, Jani? Ahoj, Bobánku. Ahoj. Zlatíčko, já jsem od tebe nepřijatý kontakt. No, já jsem nějak nešlo spojení, no, tak už to funguje, ale kde pak seš? Ale prosím tě, nakupuju na večer. Hele, Bobánku, co říkáš těm salámům? Počkej, já si to zazoomuju. Ale ten dota je nějaký zelený, to ne, udělej krok zpátky. No, ale ta čabajka je pěkná. Tak vem tu čabajku a to kolínko vedle vem celý, jo? A 2 rohlíčky. Jo. Do nákupního košíku. Tak, a kdy přijdeš? Ale prosím tě, za chvilku jsem doma, už jsem za rohem, Bobánku. Opo. A familie mě nemí, tak jsou všichni namydlený. Ahoj, miláčku. Vedro, čupičku dolů, šup. No tak se mi líbíš. Tak. Ježišmarja, od rána jedu na plno, člověk. Hele, stahoval si ráno ten update na ten antivir? To dělám každý ráno, no. Jo, ale no tak teda nevím, čím to může být. No, mikrovlnka funguje, už ty dvířka se otvírají. Ale já přece nemluvím o mikrovlnce, Bobánku. Volala holka, že má nějakou virózu a kluk, že má žloutenku typu C. Jsou věci. No, a to ještě není všechno, Bobánku. Já. Maminka volala, že má píšovou encefalitídu, chudák. Zaplať pambu. Ale my dva. No. My dva, Bobánku. My dva máme kapavku. A umřel křeček. Beruško, Beruš, kde pak tě mám? Beruš. Kde pak tě mám? Na týden v Lázních. To bude veget. No to pojď. Začne Havaj. A tady dáme si pivínko pěkně. Lala. Jo, správně. Kde pak vás mám, kluci smrdutý? Já se tak těším. Aha. Žádný zouvání. Tada. Aha, Beruš. Tada, co pak nám dávají v bedně? Tydada. Končíky na bazar, zaplať pambu. Pak máme fotbálek. No ta pojď. Ona něco zapomněla. Ano. Jo, nazdar, Láďo. Jo, odjela dneska do Mariánek na týden. Cože? To už, že se zdržem, jak koně, vole, se ožerem. Cože, zítra? Zítra taky, no. Ve středu ne, to už jdu chlastat jinam. Ale pátek, sobota, to se ožerem taky úplně na plech, protože ona se v neděli vrací. Cože? Kdyby odjela na 2 roky, že to je málo, jo. Hele, prosím tě, ještě když tě mám na drátě, domluvíme to večer, ale ještě děláš v tom masokombinátě někde. No, já bych potřeboval mršinu koně. Mrtvýho koně, no.
No na co, vole, já ho dotáhnu ke mně domů, rozumíš? A mám to z krku. Hele, potřebuju... Ne, do koupelny, víš, toho koně celého zdechlýho do koupelny a naložit ho do vany, vole. No, protože až ona přijede, tak já budu sedět u televize s novinama, rozumíš, veget. A ona, co to tady smrdí? A já nic, a to přejdu, bereš to, jako jo. Hele, a ona odevře do té koupelny a zařve. Tady je mrtvej kůň. A já zvednu oči od novin a řeknu, no a? Napojedy do lázní znovu. Do Libverdy ze srdcem, vole. Dobrý, hele, proberem to večer, jo? Mě začne fotbal. Dobrý, čaj. Jaký hůl. Co to je za magora? Co je? Co je? No to je dost. Co je? Kde ležíš? Co jste? Kdo jste, co jste? Já jsem Miláčky maminka. No. My se ještě neznáme. Já jsem s tou svatbou nesouhlasila. No. A jak se tak koukám, tak jsem měla pravdu. No. Ty se nezouváš? Je, to já si zapomněl právě. Já se zouvám. Co to tady tak odporně smrdí? To ona, Milátka, asi zapomněla něco v lednici, to bylo zkažený. Ty piješ? Ne, to Milátka, než odjela, tak to nedopila. Teď jsem to chtěl vyhodit, ona něco nechala zkaženýho v lednici a tohle vyleju samozřejmě. A oprav se trochu, vypadáš příšerně. Co to tady tak řve? Televize? Ty se koukáš na fotbal, no to je morbidní. Nekoukám, to tam skočilo samo, ono to blbne ta dálka. Kde máš koupelnu? Koupelna je tadyhle vzadu. Ty vole, že já toho koně nesehnal dneska, vole. Jak dlouho se zdržíte, maminko? Ale moc dlouho ne, abych se vám neomrzela. No ale kafe si vypijete, ne? Jo, to si vypiju a počkám tady na Milátku, než se vrátí z lázní. Ježiš, to ani není nutný, ne? Budu se o tebe starat. Tak. Hejte, já vlastně ani nic nepotřebuju. Když to tak vemete okolo, já se o sebe postarám. To jste nemusela ani vážit cestu kvůli mě. Ale jo, já taky jezdím každý rok do lázní a svýho bohouška potom skoro ani nepoznám, jak ho to rozhodí. Jo, taky do Mariánek, jo, nebo... Ne, jezdíte? Já jezdím každý rok na Slovensko, do Smrdáku. Jo, ale to taky do lázní Smrdáky. Ne, dneska jedu s manželem, s bohouškem. Jo, no jo. Heleďte, já nevím, no. Myslíte, že to fakt, já mám program na večer už, víte co, já jsem ani nepočítal, že hlavně přijedete a hlavně já tady nemám ani kde bych vás tady spím já a jinou podstatě tady nemáme. Ale se mnou si nedělej starosti, tady na tom kanapátku, já se hezky uskrovním, tu se potom někde uvelebíš. Tak. Hejte, tak to ne teda, tohle to ne, jestli se vám to tady nelíbí nebo tohle, tak to klidně jděte někam do hotelu, protože já jako... No dovol! Co dovol? Jsem tak nějaká coura, aby se tahla po hotelích. Tu máš, vyneseš ten koš a pustíme se do toho svinčíku tady. Tak to ne, já jsem teďko přišel, tak já nikam nepůjdu. Já vám teda něco povím, jo. Jsem kvůli tomuhle odešel z domova. Bych nemusel poslouchat vlhké řeči, vole. Pak jsem si sem debil nastěhoval tu vaši Milátku. No, a za to chci mít klid 2 dny, tak přijdete vy. Jestli se vám to nelíbí, tak já nechal tesař díru, madam, a můžete jít. Bejte si do těch vašich smrdáků, tam z vás třeba budou mít radost, vole. No, to... Ahoj, Milátko. Ahoj, tak jak jsi dojela? To je dobře. No jo, tady je všechno v naprostém pořádku. To měl radost, že mě vidí. On se tady chudák sám už skoro bál. No, nejdřív chtěl někam odejít, ale potom si to rozmyslel. No, koukáme na televizi, no, na ty rodinný pouta koukáme. No, kouká, jo. No, tak neboj se, já se ti o něj postarám, jako kdyby byl můj vlastní. No, tak pa, Milátko, papa. A když mi zítra dojdeš na mandl, vyklepeš koberce, vydrátkuješ parkety a vyžehlíš, tak tě možná večer i otočí. Studgeta, to budu zase mít ředy jak pomeranče. Ale hamburgery.
Kuřecí speciál. Ty brděho za 35. No tak. Novinka. Kuřecí hamburger a hořčice kečup. Kečup. Hořčice kečup. Ty vole, jsem tam dal prachy. Co je, nekoupej do toho. Pošle mi hořčice, tak ty koupil sám hořky. Se stále neposral. Kremsko. Pane Steku, položte Dobrý se. den, dobrý den. Ruku vám nepodám, já jsem sterilní, takže si hezky uvolněte. Bříško. Tak, a vy jste si stěžoval na co? Oko mě bolí. Celý člověk mě bolí. Tohle vás taky bolí? Taky. Aby ne, já jsem vás štipnul teďko. Jo. Pane doktore. Ano, roztahovadlo, koukneme se nejdřív na to oko. Je, prosím vás, toto ne, s tím chodím večer na suši, takže byste měli... Počkejte, já to tam zkusím, ta ruka, jestli se dostaneme až k tomu oku. Tak, sestřičko má modré oči. Vy jste tam trochu zašpinil to oko. Modrý. Vy jste tam měl třísku, prosím vás. S dovolením, já mohu zase vrátit tam, kam patří. Pane Mesteku, tak, držte. Dobré, očičko je tam. Je to na místě, je to v pořádku. Vidíte, pana Vidíte na něj? Vidíte na něj? Blbě. Kolik ukazuju? 3. Ano, Tak je to v pořádku. Byl tady pán, ten si kupoval skleněné oko, stálo ho 800 a viděl na něj hovno, takže to tak. Mám ho obrátit. Otočíme. Pane Mesteku, otočte se. Tak, Otočíme. na zádička, opřete se. Nic, já si tady ověřím takovou metodu, já jsem objevil nervové propojení mezi okem a konečníkem. A přišel jsem na to úplně náhodně, že jsem pacientovi vrazil tyto nůžky do konečníku a začaly mu slzet oči. A když jsem mu ty nůžky vrazil do očí, tak se posral. Takže musíme jestli to funguje. Pane primáři, já ho teda budu držet hlavou, aby se mu necukal, ano. Máme to zkusit, nebo ne? To jste docela odvážný tedy. Tak počkejte, tak a ještě se mi jen tam, ne? Nastříhněte ho, pane primáři, možná. Kde to mám vzít? Tadyhle někde? Ne, vespodějc. Ještě po tu sponu, jak je poklopec, tam to nastříhněte. Tady. Sestřičko, ne, vy si zahráváte s pacientem jako se mnou na noční, to není. Já jsem byl pod narkózou, pán není. Pane primáři, pan Mestek si stěžoval, že má nějaký předmět, také to byla jedna z věcí, nějaký předmět v nose. V nose? Bylo by možné, tady se tam teď podívej, já ho držím, roztahovadlo jste držel, možná tím roztahovadlem. Já tam dostanu prst. Ano. Cítíte? Jo. Obyčejné holubí, to je. A teď se, pane Jiří, kdybyste se podíval sem, vidíte, a z holuba je netopír. Tak myslíte, že byl Jirka statečný pacient? Takže dostává zlatýho Eisermana, gratulace. Děkuji. Gratulace. Hokej zdar a lední mu zvlášť. Vážení televizní diváci, jsme právě mezi druhou a třetí třetinou velmi zajímavého a dramatického hokejového utkání. A k nám do hokejového studia právě přichází jeden z hrdinů dnešního duelu, brankář domácího týmu Dominik Bedna. Dominiku, vemte místo u nás. Já děkuji za místo. Ježišmarja, já už jsem otlučený jak pišťalka. Dominik Bedna, jak vám určitě moc dobře známo, zatím v letošní sezóně neinkasoval ani jednu branku. A zatím má zaděláno i v tomto utkání, kdy je to zatím 2-0 pro domácí na další shutout.
Prosím? Máte se dát na další sedou v dnešním utkání? Tak já se určitě budu pokoušet o to, abych v dnešním utkání nedostal ani jednoho góla. Tak to je to, o čem mluvím, shutout, to je právě to, že nedostanete žádný další gól. Pojďme dále. Tak to jsem nevěděl. Vedete, tak se tu konečně něco také dozvíte u nás ve studiu. Trošku si rozšíříte obzory. Jak to zatím vidíte? Vedete 2-0 a ten průběh toho utkání, jste spokojeni s tím? Tak jako 2-0 je zatím uspokojivé, ale samozřejmě hraje se na 3/3 a je to otevřené, protože puk je černý a placatý a stát se může cokoliv, jako hokej prostě je hra, která nemá logiku, takže to nic neznamená. To jsou krásné nové informace, diváci se zase něco nového dozvěděli. Puk je placatý, černý, to je velká novinka. Byl jste teď však někde, jste měli nějakou taktickou poradu s trenérem, co vám řekl o přestávce? No tak trenér furt keca ty samé nesmysly, ale já tedy musím říct, že ta porada, že je to tajné, co jsme tam probírali. Tak zkuste něco prozradit aspoň trochu. Tak já můžu jenom maličko naznačit, že vlastně jde o to, že bychom měli dneska vyhrát. No. Nečekal jsem ani jinou odpověď. Hokej ale není jen o výkonu a o té fyzičce. No. Je třeba také se dostat do té správné psychické pohody. No. Takže jak to máte doma? Tak doma jako všude, no. Určitě máte manželku, modelku. Jak to víte? Hokejisti všichni mají za manželky modelky, takže může být pro nás žádná nová informace. A jak ona vás tedy dostává doma do pohody? To mi ani nepřipomínejte. Mluvte, něco se děje, něco je v nepořádku? Ale tak minulý týden jsme přijeli z utkání a ona na mě nastoupila, že prý si budu doma jako vařit sám a prát sám a žehlit sám a všecko sám. No. Pokračujte, začíná to být zajímavé. Tak u nás byla tichá domácnost týden, ode mě neslyšela ani slovo. No, dneska už začíná slyšet na pravé ucho. No. Takže to vlastně všechno dobře dopadlo. Pro sportovní výkon je také důležitá životospráva, jak vy jste na tom? Jak jste na tom životosprávou? Životospráva? Tak já se neodbývám. To vidíme. A já si dám klidně takhle slaninu nebo bramborový plácek vždycky před utkáním. To vám dělá dobře? Prostě tak, ono jde o to, abych měl co nejvíc kilo a když si pak vlezu do té bránky, tak prostě ji celou vykreju a už se nemusím ani hýbat. To je zajímavá taktika, konečně známe to tajemství, proč jste letos ještě neinkasoval. A musíte se také připravovat na své soupeře. Jak si ho dokážete přečíst? Tak je pravda, že ta psychologie, že to je docela důležité a že já ji tako studuju, takže já mám ty hráče docela přečtené. Čemu to spočívá? Tak je to docela náročné, ale já když třeba stojím v té bránce a vidím, že proti mně jede ten útočník, jo? Tak dobré. Tak já už mám psychologicky tak přečteného, že on jak dojede na modrou čaru a udělá tak s okákou, tak já už vím, kurva, co on chce udělat. A co teda chce udělat? Prozraďte. On chce na mě vystřelit. To jste nás šokoval. No. To jste nás šokoval. Ale pojďme k dnešnímu zápasu, jinak dobrou chuť samozřejmě. Děkuji. Ať vám nezaskočí, musíme pomalu. Pojďme k dnešnímu utkání, podívat se na některé situace. 12. minuta druhé třetiny. To bylo za stavu 1-0 pro vás, takže to byl velmi složitý zákrok. Co říkáte, ten rozklek? No, ten rozklek, ten si pamatuji, to jsem ale nechtěl, to bylo hodně bolestivé. Je to vidět v mimice ve vašem obličeji, určitě to muselo být hodně bolestivé, to je znát. Máme tady hned další situaci. Já bych ani neřekl, že dám nohy tak od sebe. No, vidíte, jak to jde. A to jenom ta televizní obrazovka možná zkresluje. Jo. Máme tady další situaci. Útočník hostujícího týmu se prodírá podél mantinelu a dává gól do prázdné branky. Gól! 2-1. To byla krásná. Mohl byste nám tu situaci rozebrat tady s naší elektronickou tuškou? Co to je? Elektronická tuška. Elektrická tuška? Elektronická. Rozeberte tu situaci. To bylo krásné, tam ten útočník, on tam přijel vlastně podle mantinelu a tady vlastně úplně do prázdné bránky. Aby mě zajímalo, že ten si brankář byl v tu chvíli, protože to byla úplně prázdná bránka. No, já vám to asi seberu, protože jste nám jenom popsal to, co jsme všichni viděli. A je tu další situace, prakticky totožná, jak
popište teď tu situaci při tom druhém gólu. Vemte si elektronickou tušku a ukažte nám, jak to všechno vypadalo z vašeho pohledu. No. Elektronickou tušku nám to tady sežer, no. To... A další situace, podobná. Od modré čáry střela, gól, 3-2. To je ovládol to, ten brankář, to je normální debilator, on nechytá. On vůbec nechytá, to je... Ale kurva, my tady rozebíráme, když to je můj manšaft. Tak teď už to si Dominik Bedna nevytrhne. Utkání nám pokračuje za stavu 2-3 pro hostující tým, probíhá třetí třetina. Moudo Budko, co v tobě zůstává? Je. No jo, čež, to je jedna. Tak. Tohle za lahvinku. Tam bude asi nějaký šnaps. Já, co si kroutíš, Magore? Já ten denaturák neměl chlastat včera. Někdo potom poslepne, mám slyšiny. To asi nebude vratná. Ale Ježíš mi málem urazí květák. Ještě mi zmrší fasádu. Poroučíš, pane? Mám pro tebe 3 přání. Oj, to jsem celek. Co jsi za kašpara? Tohle jsou fóry. Ty vypadáš hůř než já. Splním ti 3 přání. Co to furt meleš o přání? Hele, tahle flaška, ta by měla být aspoň vratná. Simsalabim. Další přání. Oče, to si děláš kozy z plastelíny. Simsalabim. Tak máš poslední přání. To jste vy lidi. Když mi uvěříte, tak vyplácáte 2 přání, pak vás zbyde jedno a štve vás to celý život. Čeče, ty jsi snad kouzelník. No, kouzelník, ne, já jsem džin, já jsem byl v té láhvi, když to pohladil, no, tak jsem po 200 letech vylez, no. To jste vy lidi. Minulé rodinka, taťka, mamka, dceruška. Pohladili flašku, já jsem vylez. První, co bylo holka. Tati, já chci ježka. No, potr, do řiti s ježkem. A máma, ježek z řiti ven. To jste vy, než uvěříte. To je dobrý. Máš poslední přání? Poslední, počkej, no, když mě nic nenapadá. No, tak já nevím, tak... Nemohl bys mi nějak pomoct? Pomoct, tak já bych ti mohl napovědět, ale to už bys pak zase neměl žádný přání. Já ti můžu říct pár příběhů, jako, aby ti nějak inspirovali, jo. Třeba ožralej si mě takhle vyvolal. Jo. Notorik, rozumíš, říká, já bych jsem chtěl mít rybník plný piva. No, tak to je pro mě. Já jsem salabim, rybník piva. Jo. Frér na to čuměl úplně na plech, říká, já bych chtěl mít ještě moře piva. Tak bym, rozumíš, moře piva. Říká, máš poslední přání. No. Co mi řekl Magor? Ještě mi dej 2 lahváče na ráno. Ježiš, to je můčivice. To je trouba. Já bych si přál 2 basičky. Jo. Mám ti to splnit? Ne, to není ještě. Tak vaš slova dobře, hele, rozumíš? Já můžu si vážně. Všechno splním ti to, nalezi do flašky, už mě neuvidíš. Dobře si to rozmysli a tě pak zase vařečkou nerveš ven. To vypadám jako, že jsem... No ne, no tak si to promysli. No neříkej takový slova. Stačí takhle, kamaráde. Ne, ale případy jsou různý, rozumíš? Já nevím, tak si přeji něco, aby se třeba někomu pomstil. Taky mám takový případy. Přišel frajer, že chce AIDS. Říkal, na co? Říkal, no,
Pojďte se, ode mě se nakazí stará, od starý soused, od souseda sousedka, od sousedky domovník, od domovníka domovnice, od ní ten malý ratlík a tomu hajzlovi já to přeju. Jestli se chceš poustít, No, ale já a nebo našel flašku ten, no jak se, Viktor Kožený, znáš ho? Kožený, počkej, není to ten, co si Evropský parlament plete s výkonem trestu? A to je zase železný. Tak co bylo s tím Koženým? No prostě, Kožený našel flašku, pohladil jí, tak já lezu ven z té flašky, on se nějak lek, tak mě tam začal rvát palcema zpátky. A říkám, počkej Viktore, 3 přání. A on, no dobře, tak co chceš? Kdyby mě nechal vylízt, tak je dneska za vodou, rozumíš? Jo. On je vlastně. A když já ti ani nevím, co bych si měl přát. Já nevím, no tak si to promyslí, máš čas. Něco pořádného. Víš, já jsem blbej, nic nenapadá. No, rozumu moc nemáš, to jo. Když jsi říkal, že bych se měl pomstít, ale já se pomstít nechci. No tak co chceš? Já bych chtěl něco, co by udělalo radost jiným lidem. Tak to jsi první, jo. Já bych chtěl, já už to mám. Poslouchej mě. Udělej mě mír. No v tom Iráku. No počkej, mír v Iráku to není jedno přání. To je víc přání, to je politika, ekonomie, tady ty Tataři s těma utěrkama na hlavě do toho, ropa, tamhle to, diamant, to je víc přání. To nemáš něco, tak buď sobec, něco pro sebe, něco rozumného. Irák. Já bych chtěl. Irák. Já už to mám. Mě by udělala radost, kdyby si moji starou jako udělala hezčí. To je hezký přání. To je hezký. A máš nějakou fotku, že bych na ní mrk? Co se s ní dá dělat? Já tady mám. Ukáž. No, tak, no. Co? A kde je ten Irák? Doktore, kde jste? Já tady chcípnu bolesti. Doktore, já bolest. Já tady chcípnu. Dobré. Člověče, kde jste? To je taková doba, kde jste byl? Buďte rád, že jsem tady takhle rychle, já jsem byl vedle na obědě. Prosím vás. To bolí. Voláš teda nic moc, to musím říct rovnou, ale to je nápad teda takovýhle mrakodrapit. 4. patro bez výtahu. Abych se z toho zabil. Víte, jak se to stalo? To mám vědět, jak se to stalo asi. Upadl jsem v koupelně, na mejdlo, voda, kachliky, všou jsem jí hodil na záda. Uklous koupelně? No, uklous koupelně. To jsme říkali na vodě, když nám dali mazáci přes držku. Já jsem uklous koupelně. Já znám dokonce policajta, a to je ještěr. Ten přines do hospody košík hůpne a ty byli rozmlácený úplně do sraček a já říkám, co s těma hůbama dělá, on prej uklouzli v koupelně. Tam to si dělá. Nakonec z něj vylezlo, že z nich chtěl vymlátit, kde jsou ostatní. To jsem se opravdu zasmál, doktor, ale to chce rovnou do nemocnice, rozumíte, to je strašná bolest. Do nemocnice? No, tam by to jako za rentgenovali, tam jsou ty šuflíky. Já vám můžu říct, že můžete mi, pane, rád, že jste doma. Protože ty nemocnice, já vás tady hodím do kárky a než tam dojedem, tak nemocnice zkrachuje, oni ji zavřou, jo. Já jsem takhle vozil fréra, 4 nemocnice mi zavřeli před ksichtem, z jedné stihli udělat vietnamskou tržnici. Od té doby, co tam je ta ministrině, ta hemeroidová, nebo ta to vede, hele. Nakonec mi frér v autě exnul, tak jsem se ho nemusel vzít domů ani. Buďte rád, že jste doma, tam by vás čekalo maximálně spartakiádní lehátko někde na chvíli. Ale počkejte, doktor, jsi vy vůbec nějaký doktor, jak to vypadáte, co to máte na sobě, vy máte jako hokejista. Že nás bolí to? No hrozně, Rychle,
pomalej. Pozor, ježiš. My tohleto nosíme kvůli pacientům, kdyby nám chtěli nohama namasírovat ksich, tak jsme takhle vymustrali. Já nemusí to, já určitě nebudu, teda mě to strašně bolí, no za záda, bolí. Já no, tak co s tím, sakra? No, chcete, já nevím, tak možná... Co? Možná nějak... No prášek asi ne, to je chemie, to je nesmysl, tam dávat nebude. No kdyby nějaký prášek, rozumíte, to by bylo nejlepší. Ne, já jsem proti tomu. My totiž máme takovou novou metodu. No. Jmenuje se to homoelektropatie. Homo co? Homoelektropatie. Já mám tady takový vodivý pásek, já si vás chytnu k tomu křesílku, pěkně docela. No, pozor na něj, to je pobavičce. Jo, v pohodě. Víte co, já se vás chytím, protože oni pak pacienti, jak sebou škubou, tak si může rozflákat květák ještě o podlahu. To je dobrý. Já vám, nepřál bych vám ten pohled na otevřenou zlomeninu spodní lebečky. Že jo. Je hnus. To je hnus. Já si vás tady takhle ještě heftnu. No a jak to ta homoelektropatie. No. Já vám to hned vysvětlím, podívejte se. Tadyhle je baterka. No. Tadyhle mám generátor. V tom je voltů, to je peklo, hele. To bych nechtěl dostat ani náhodou. A tadyhle mám anodu a katodu. Ano. Anoda, ta se strčí do pusy. No. A katoda. Si jděte někam dobře. No. Přesně tam, akorát to nesmím poplést, páč mi to nemejeme, jo. Takže, plus na plus. Jo, tady je. Mínus. Ano. Na mínus. Ano. Já si vás trošku máznu vodivým gelíkem. Aby nám to prošlo pěkně květákem až do chodidel, jo? Takže. Opatrně, to smrdí nějak. Lásky na stranu. Ano. To by mohlo být dobrý. Tak jdem na to. Já tam naženu arvoltiku. Ano. Pár, abych je tisíce. Tak. Ježišmarja. Nabíjím. Ne, pozor. Ustupte. Ano. Volí. Tak znova. Je to lepší? To stačí. Moment. Co je? Ty záda máme na půl zpátky, ale srdíčko nám nějak hapruje. Já jsem zdravý jako řinka. Ne, já jak rybička tam nechci. Je to dobrý. Maria, je to dobrý. Konec. Je to dobrý, no vidíš, elektrohomopatie. Ježišmarja. Ale já jsem si nějak zasvěděl od toho gelu, máš tady koupelnu. No tamhle. Já jsem tam... Je a tu helmu si radši nech. Prozať, já si ji nechám, no. Ty vole, já jsem uklous koupelně. Jau, já se nemůžu hejbat. No a co? Zavolej mi sanitku. Milena, to víš, že jo, chlapče. Záchranka, ano. Hypochondrovat si nás, já už jsem jednou volal, ano, přijďte, je tady další příběh, přijďte si, ano, Nezmi už jedou. Tak, kde jsou? Ano, doktore. Máme toho pacienta. Máme ho v koupelně, je to simulant, pozor na něj, potřebuje homoelektropatii. Cože to potřebuje? Homoelektropatii. To já neznám, ale... No to je tady, podívejte se, tohle je anoda, tu mu dáte do pusy, a tohle je katoda, tu mi... Do prdele, já spěchám. Tak si umíte zacházet, tak si to vemte a upalujte, já vám si pomůžu, ano, elektrika, tohle ne. Tak. Já nechtěl elektrika. Já vám to rozležím. Já chtěl tak jedem, jo? Hele, tak co je? Je tu vůbec někdo? Co řveš? Zdar. Co potřebuješ? Já potřebuju měnit gumy, ne? Měnit gumy, jo? Mě o tobě nikdo neřekl, ty vole. Co si myslíš, kde seš? No, co kde bych byl, vole? Seš tady na
Bulgogaro ringu, ne? Závody Formuly 1, ne? Mě to nikdo neřekl, co budu dělat, ty vole. A já potřebuju měnit, člověče. Vymění gumy, vole, No. všechny nebo? Všechny. Jo. Chceš to Express, nebo to tady necháš do středy, vole, nebo? Já to chci hned, člověče. Ty vole. Dej tam, co máš. Ježíš, Hoď to tam, co máš. Podívej se, Šumara už mě nějak trnul 3krát nejmín, ne? Ty Šumara, vole, mě to je jedno, vole. To doženeš, vole. No ale dělej. Jestli chceš všechny nový, tak asi nepůjde, já mám jenom jednu, vole. Ale mám tam 3 protektory zimáky. Já potřebuji všechny. Ale jsou načatý, ale to slíkneš první zatáčce, vole. Všechny potřebuju. A kdo tě honí, ty vole, tak mě nebuzeruj furt, vole. Všechny. Všechny, vole. Hlavně já musím je dohonit, ne? A dohonit to doženeš, vole. Čeče, tak to je jiný rozměr, vole. Hlavně já to na 5 matek a ty na 1, vole. Tak to máš molika, já to aspoň střelím Bráchancovi, vole. Dělej, člověče, dělej. Tak nic, no, tak gumy nic, tak ty nebudou, vole. Ale koukám, tady ti to kvete. Ty vole, na tom se někdo vyučil, ne, ty vole. No, jen blbni, vole. Chcete za kárku? S čím to lítáš? Hele, tadyhle to takhle poladíme. Koukám, že ty si mi to vylepšil, člověče. Je běžný, vole, udělám ze 3 kár 1, vole. Hele. No, až to budeš prodávat, tak to nikdo nepozná, vole. Pohodě. Další přání. Potřebuju ty gumy měnit. Já gumy nemám, vole, žádný gumy. Já si šťastný, že to tam nějak klepe vzadu, veď? V tom motoru. Jo. Tak počkej, tyhle, po tohle ani nedostanu hever, ty vole. Dobrý. Dělej, člověče. Prosím tě, ale rychle se ani pes nevydělá, co mě tady hodí. Výnistaj to by jim trvalo 8,5 sekund. Jo, tak si tam dík, jiný stáj. Nazdar, vole. Já si tady nechám... Neblázni, vrát se, člověče. Já mám volno. Já jsem to tak nemyslel. Já si tady nechám buzerovat, ty vole. Ty jsi nějaký nervák, ty vole, víš. Který ty seš, vole? Já jsem Tomáš Ende, staj Šokda.cz. Šokda.cz. No jo, simple never. Simple never. Já jsem Vláďa, vole, staj Kladruby, vole. Prdele, já už kouřím titulky, vole. Všeliké kvaltování pro hovada dobré jest. Já to mám žigo na heveru, to potřebuji mít do dneška hotový, vole. Jo, hele, počkej, no. Dej to trošku poladíme. Dělej, člověče, dělej. Já jsem ti něco řekl, ty vole. Dělej, ba dokonce mi přijel ten malejský náradník, ty. Malejský to doženeš, vole. No, asi v car, hele. No. Dobrý, to je v pohodě, vole. Já jsem dostal takový nápad, vole, víš. Víš co, já se fitničkama nemám žádný zkušenosti, vole. To jsem chtěl právě zeptat, jestli máš nějakou zkušenost. No nemám, mě neřekli, co to je za akci. Segra to má zkušenosti. Opravdu? No, ona chodila s nějakým mechanikem od Ferrari. No ale to bylo na pytel, hele. Naplánovali si, víš, romantický víkend na chatě, svíčky, chlebíčky a pak do pelíšku pěkně. Frér za 9 vteřin vyměnil 4 gumy, vole. To bys No vidíš, počkej. Tak se to má dělat, tak to se má dělat, člověče. Něco pro tebe mám, hele, skoč do toho. Já mám takový nápad. To budeš valit oči, ty vole. Já jsem ti tam naladil takový kohout. Dolů. Počkej, vydrž. Já jsem ti to tady, vole, zrichtoval. Co to je? Já jsem ti to předělal na LPG, vole. Akorát tohle se mi tam už nikam nevede, takže to budeš muset mít na klíně. To je LPG, jo? To LPG. Rychlejší teď, jo? Ne, to pojedeš určitě pomalejc, ale za pár korun jenom. No jo. Tak počkej, zkus to navrkat. Počkej, já pustím ten ventil, jo? Dobrý. Navrkej to. Nejde to, člověče. Pořádně klíčkem doprava, to jsou stěrače, vole. Počkej, tady ten plyňák smrdí, ty vole. Do prdele, ona je prasklá hadice, vole.
Jo, tak Bulgaroring nevyhraješ, ale možná ještě dostaneš cenu na Aerosalomu v Hradci. Pokud se ti toto video líbilo a máš rád retro ve všech podobách, navštiv také YouTube kanál Pařanský ráj, který se starým hrám hodně věnuje. V jeho pořadu Stroj času se představilo a zahrálo už přes 200 legendárních i méně známých her. Sestavují se tam a zprovozňují i staré počítače. Také se tam v pořadu herní archeologie evidují a hrají všechny nejstarší počítačové hry. Zmíněné pořady nalezneš na YouTube kanálu Pařanský ráj retro. Pařanský ráj není ale jen o retru, neboť na svém hlavním kanálu také přináší aktuální Next Gen novinky. Každý měsíc se jich kolem 15 s jeho komunitou zahraje a zrecenzuje. To vše v naprosto bezkonkurenční kvalitě obrazu i zvuku. Jeho živé vysílání totiž probíhá ve 4K, při 60 snímcích a skutečném HDR. Na jeho streamech navíc nechybí ani typický český humor, je to prostě pařanský ráj.